Ahoj lidi, já vás zdravím a vítám vás u novýho let's play z nový hry. Je to Spec Ops The Line. Tenhle týden mám pro vás takový překvápko, že vlastně jediný, co zůstane stejný, bude ve čtvrtek Minecraft. A local airborne insurgency has infiltrated the U.S. zone designated as my pants. Sir. Shut up, jackass. Gentlemen, welcome to Dubai. Yep. It's still dead. Takže jediný zůstane Minecraft a... You got a lock on that transmission? Můžete se těšit ještě na jednu hru, tu vám neřeknu tu... Tu uvidíte zítra tu. You are intel. Druhou novou. Ne, že by jako nahradili to, co by mělo být, správně by měla být teda Jurassic Bound in Blood, Minecraft a Star Wars, pokud se nepletu, a Ion. A nebo Diablo. Ale já jsem si to asi, to nepamatuju. Asi Juarez, nevím, teď to mám bordel. Ne, Juarez ne. Nebo jo? Teno. Prostě to není nahrazení, tohle to bude jednou za čas, když se mě bude chtít. Tyjo, v kolik jsem začal natáčet? A 20.50. O, děkuji ti, má drahá. Wow. What happens in Dubai stays in Dubai. Come on. Let's just find a way down. To víte, krom toho, že jsem sklerotik, tak ještě mě musí manželka říkat, kolik je hodin, protože jsem ještě slepej sklerotik. Ale jinak jsem celkem v pohodě občas. That's enough, Lugo. Vidíte, hra vypadá skvěle. Mám to nastavený na nejvyšší kvalitu. Ona hra není nějaké sraně náročná. Manželka vedle hraje Might and Magic 6? Ano, 6. Kdybyste potřebovali magickovský poradenství, tak můžu zařídit. Protože si všechno pamatuje z hlavy, co kde, kam, jak, proč, nač, za kolik, s kým. Hey, anyone out there? Soccer says what? Leave it alone. No one's out there. Then what the fuck are we doing here? Lugo's got a point. Ne, necháme ho být, nebudem si je poptáčkat, škoda nábojů, jo. When he's right, he's right. Hey, command wants us to look around, we look around. I don't know. Sounds like a waste of three stone cold, ruggedly handsome Delta operators such as ourselves. Think of it as a paid vacation. Well, for future reference, I prefer my Uvidím, jak ten let's play budu natáčet, buď ho budu natáčet teda tak, že ho budu natáčet, jak jsme zvyklí po 20-minutových těch, anebo po těch, po... Po chapter. Teďka nevím, jak se to čte, sakra. Tak šup, hoši. No, to mě tak připomíná nějaký náhleďák. No, to asi nebude zrovna ono. Checkpoint. Walker, you better come see this. Teď jsem si chtěl vyfotit náhleďák a ty mě zdržuješ. Oh fuck. That's putting it lightly. Body looks fresh. It is. Even worse, he's 33rd. Who did this? Probably the same people been ghosting us. Well, that doesn't answer the question. Don't worry. I think we're about to find out.
My name is Captain Martin Walker. We're looking for survivors. Why? So you can kill us too? You speak Farsi? Maybe we can understand each other better. I got in Torim Hafizanim. Good call, Lugo. This could go south real fast. See that bus over there? It's full of sand. Push comes to shove, shoot out the window. Máte to šmejdi. Hezký auto. They're refugees! Survivors of the storm! That's good, right? This is radio command. Give them the news. Be my guest! I'm sure they'll stop shooting so you can make a phone call. Kde jsi zbytek? Já nevidím. Počkej. Tak, paráda, to se mě ku podivu povedlo. Abych nezapomínal mluvit, sakra. Take cover. Jo, teďka nám to bude říkat. Jak se rozdávají rozkazy? Sundej ho. Takže počkejte, já si tady... Co říkáte, kdybych si tady vyfotil takovýhle náhleďák? To já myslím, že je luxusní. Tak jo. Takže jsme spolu udělali náhleďák. Nechvy, vidím je, ne? Vidím, tak teď tě nevidím. To byl headshot. To byl určitě headshot. Třeba se mně líbí tohleto, jak se pěkně mění kryty, jo. Trošku je tady nouze s nábojem a potom. Left shift. Tak a teď bude exekuce, tak se všichni pozorně dívejte, jak to vypadá. Po každý jinak. Tahle zrovna špatná nebyla. Thought we were rescuing people. The hell was that? I'm picking up a distress call. Patch it through. 33rd Dispatch, this is Alpha Patrol. We're under attack. Repeat, the insurgents have us surrounded. Si to vidím tak, že to budem dělat po jednom chapteru, kdy vlastně dokončím jednu část, jako jeden úkol, misi a... Lugo, distance. To bude jeden let's play. Let's move. No se to pak blbě rozděluje, protože pak bych to musel třeba rozdělovat na části některý. Sakra. Shit, these guys aren't letting up! Swapping mags! Sakra. Jo, sundal jsem ho. Další. Vidím, že je enemy down. A kde je moši? Ty brďo, já už nemám munici. No, kuzinu si fakt brát nebudu. Ale takhle nějaký soudruh by něco mohl mít. Amofool. Ty jo, tak já snad až najdem AKčko, jak si budu muset zjít AKčko. Alpha, if you can hear me, we're approaching your position. Oh, fuck. Thank fucking Christ.
I think Bart's dead. Are you hurt? Is anyone else with you? There's four of us. We're okay, but we're running out of ammo. Can't keep them back for much longer. Okay, stay cool. We're almost there. What do we got? Our guys are pinned down in the fuselage. We ain't been spotted yet. Might want to equip silence. Good call. Take him out. Pop 2도 파밍이나 뭐야? už nedošli. Sakru. Dělej! Není to, utíkej. Už jsem myslel, že umře. Dobrý, jakže jsme si... Tak jo, tam se zaukoluje. No tak. A je to daleko. Wow. Akorát jsme ho sejmuli, když vystřelil. Dobrý. Takže... Tak to uděláme takhle. Dělej, dělej. Počkej, odkaď střílíš ty hajzla? Tamhle otač. Tak jo. Tak, schovej se zakryt, pěkně. Ne, to je paráda. Super. Aspoň něco se mi nějaký jednou za čas povede. Ne, nechci brokovníci, ty jo. Samý brokovnice. Brokovnice není zrovna moje oblíbená zbraň. A, to je mrtvola. Nejspíš. Jo. Prdele. Tak, to by byl jeden soudruh, druhý. Koukám, skill se nám pěkně zvyšuje. Marksman. Možná to nejsem úplně nejhůřtím střílením občas. Tam jde o to, že každá hra je trošku jinak to. Já mám myš nastavenou teďka na dost citlivý. Ha, tady jsou rukojmín. Tak, teďka vám ukážu, jak by se to správně dělat, určitě nemělo. Rescue Alpha Patrol. Vypadá jako Obama skoro. Jsme zachránili Obamu. Tak to asi nebude Obama. All right, good. And what about Conrad? Is he still alive? God, damn it. Lugo, mark the bodies on TAC. Adams, check outside for tracks. I want to know what the hell is going on in this city. Got multiple tracks headed north. Then we follow him. Je zajímavý na videu, vždycky má. Tu M43A1 nebo kolik hátku to má pušku, teďka samopal, teďka nevím. No to je myslím, že assault rifle. Hmm.
not to argue, but this ain't exactly within our mission parameters. Yeah, well, our mission went from recon to rescue the minute we found U.S. soldiers butchered. Bucking orders. I like it. Orders ain't worth following if it means leaving people to die, Lugo. Conrad's still alive. I think he is. I know he'd agree with me. Tracks end here. Guess this is the nest. Tak. Yeah, it's quaint. Jo, a oni má v ruce a na zádech má AKčko. A teďka bude přeměna. Remember, these guys already took out four soldiers and kidnapped another. Aha, jako já nemám pistoli. Tož to jsem nevěděl. Jo, no, jasný, já ti rozumím, já tě chápu. No jinak se aj sbírají intely a ty už vzhledem k tomu, že už je hold mouse. No. A? Holduju ho a? Below, on the walkway. Put him down. Aha, jo, tak vidíte, to jsem předtím ani nevěděl, když jsem to hrál. Takhle ticho je hezky s... Ty hajzle. Tak, tady si pozbíráme granáty. Paráda. Máme rádi granáty. Čímže se házejí granáty? Bum. To kde je ten čmejk? Oh. Tak co? Další pán na holení. Dobře, takže to uděláme jinak. Dělejte, dělejte! Takže to takhle nějak asi. Jo, pěkně. Takhle bych si představil používání granátů. Jo, muzika jde taky zrušit. Takže pozbírali jsme granáty. Orem, orem. Tak co? Pěkně. Občas se jí trefím prostě, no. Ale jako málo kdy. Mě odkud to ještě hraje, když jsem tamhle rozstřelil jedny repráky. Ještě od někde to hraje. Jo, ty jsem dostřelil. To nic není, to vím. Tak to máme další checkpoint. Let me go on record and say this shit just got weird. Fuck weird. This is out of control. Not only do they got people here, they got a fucking DJ. You need the radio command. Okay. A vzhledem k tomu, že tu byl checkpoint, hrajem 20 minut, tak já myslím, že ten chapter, to je jedno chapter, teď
Teďka nevím, jak se to prostě vyslovuje správně. Ten nevím, kdy bude. Takhle třeba příští díl bude zas další, to... Ale jako první díl si myslím, že 20 minut je slušná hrací doba. Aspoň se můžete na něco těšit. Takže doufám, že se vám to líbí. Bude to vycházet tak nějak... Pokud si neřeknete, že byste to chtěli častěji, tak to bude vycházet tak, jak se mě bude chtít. Takže to může být v týdnu, může to být o víkendu. Když se vám to nebude líbit, tak to taky vycházet nemusí vůbec, tak si to můžu hrát jen tak pro sebe. Ano, miláčku? Ano, ano, ale to... To nic, co si nevšímejte. Tak jo, já vám děkuju za sledování, doufám, že se vám díl líbil. Mějte se a ahoj.